Čus lidi, vítám vás u dalšího Tomb Raidera. Znáte ten pocit, když vás zamknou v hrobce pomocí velkých kopí, které nejdou zničit rukama ani pilou, ani ničím jiným a jsou prostě nezničitelné? Jo, to se stává často. Minule jsme skončili vlastně tady v té jeskyni, díky které jsme se prošli všecko tohleto. Našli jsme nějaké věci, tyhle tady je monolit, to ani nevím. Jo, vlastně jo. Jo, našli jsme tyhle ty chujoviny, chci se vrátit k tomuhle potom nejdřív, potom chci ještě nakoupit nějaké kraviny, musím získat všechny dokumenty, ale to teď je důležitý, teď je důležitý to, že jsme ve hrobce nějaké, nebo co to je, nějaká tomb další a musíme, hej, to je to, co jsme našli minule, oh, můj bože. Vážně. Dobra, tak prej ne, no, jsem slyšel. Prej se nemůžem podívat, co je nakreslený na obrázcích. Je to průchod pryč a ne, to je průchod pryč a je sakra úzkej, tak úzkej, že nechápu, jak se tím sakra protáneš, vyslíš mi to? Já už bych se dávno utopil, hele ruka. Jo, to je mrtvá nevěsta, dej prsten, třeba ti pomůže. Pojďme ale. Try hard. Jak ti mám jako pomoct, shiftem? Teď ty už jako kapeš pomalu. Hej, já se udusím, ty vole. Já už vidím šedě. Dark Souls, please no. Mně se líbí fakt, jak je ta kamera jakoby přímo v té bublině, to úplně, oh můj bože. Raynox around here. Too many of them. Can escape. S dovolením tohle si půjčím, díky. Tamhle je další. Tady se nadechnem. A tamhle to vypadá na cestu pryč. Fakt by mě zajímalo, v jaké části hry budu moct vylepšovat tu díku, ty ve, protože už mám fakt nervy na to. Já chci prostě tu díku, ty ve, vylepšit, udělat z ní zasrané kopí, ty vole. Hej, to by bylo jak drsně. Prostě chci jí boostnout pořádně, ty vole, ať jsem prostě proud of. Taky olej pod vodou, klasika. Nějaké vrty tady probíhaly. Změna muziky. To byl Trial of Jaguar a teď bude jako Trial of Spider. To je celý, jo, tohleto. A já myslím, že tam bude, já nevím. Jonah, I've come out in some sort of cavern. There are signs that people have been here. Jonah? I got bad feeling about this. Like, really bad feeling. To vidím tak, že já zase všecko vyřeším. A potom přijde Trinity a že, dík, že jsi to za nás udělala, jako to udělali všichni. Jones a tak podobně. Prostě díky. Jdeme dovnitř, chlapi. Nezapomeňte, že Croftou musíme nechat naživu, aby nás mohla vyřídit příště. Asi tak nějak to vidím. Providitelně. Jonah, if you can hear me, I think I'm still on the path at the spider trial. I'm gonna get to the top. Jsem si jistý, že Jonah už je někde, že Abby nás úplně nejvíc podfoukla a teď prostě ho tam drží toho Jonaha a prostě úplně v čoudu. Jonah jakože je v čoudu. Úplně mám takový feel, ty vole, protože to bývá vždycky. Okej, okay, to vypadá na cestu dál. Co je tím pádem tohle? Americký let base camp. Jo, no, to vidím providitelně. Tady v této jeskyni, u nějakých trials, ty vole, najdu jeskyni. Teda jeskyni. Hrobku, teda. Oheň, hele, Jade. Hele, já. Je tady u toho něco napsaný? Precious mineral harvested primarily from underwater jade or veins. Jasný. A je to prostě jen na sel. Stejně jak zlato. Ale vypadá to strašně cool. To je druhá věc. Každopádně. Tím pádem jdeme nad toho pavouka. Doufám, že nás neukousne. Bože, to bylo tak trapné. Každopádně to vypadá dobře a já si říkám každopádně, už jsem jako, to jsem nechtěl, můžeš se spustit dolů. Hele, moment. Jen tak jako něco si zkusit. Tak.
že tamhle vím nějakou cestu. Chci vidět, jestli tam jde se zhoupnout, anebo... Nebo ne. Asi ne. To vypadá, že ne. Tam možná půjde jít potom z boku. A nebo tam nic možná ani není, jenom se strašně podezřívavý, fakt nevím. Nevím. Žádné pasti? Nope. Great. Zase džungle, zase lagy. Thank you, God. Trials of Eagle. Jak jako Trials of Eagle? Jak sakra vím, že to je Trials of Eagle? Oh, wow, ok. Tam se něco točí. Jonah, what I'm at the next trial. The Eagle. It has something to do with the wind. I'm still tracking west. Heading downward now. There's an underground river. Vysvětlíš mi, kde jsi byl před 5 minutami, když jsem si myslel, že jste s Abby mrtvý? Ne? No, tak ne, no. V CS-ku by se toho nikdy nestalo. V CS-ku bych jenom musel nadávat na teammatey. Proč jsem zmínil CS-ko? Nevím. Proč mi ta hra prostě z ničeho nic dá, proč je... What's at the end of these trials? What's the hidden city, but what else? Já mám prostě ten... Jonah's all right. Já tu zbraň už můžu vylepšovat? Počkej, to je ten Riverhawk, to je ten Deagle, co jsem teď dostal. Proč mám vybavenou tuhle šuntu, když mám Desert Eagle? I don't get it, man. The hell is a problem. Můžu ještě vylepšit něco na... Jo, no ne, vlastně nemůžu. Čím, že to na full. A můžu vylepšit plno věcí na tomhle. Takže vylepšíme... Co to je? Smoother preset shot, takže increase damage. Less jamming, higher fire rate, cool. Takže lepší držení, což je typu stabilita. Lepší menší recoil, takže to nebude tak házet, to je cool. Rate of fire, better trigger finger, co je tohle? Chybí mi gunpowder, of course! Jako vždycky, a teď si vylepším ty deal. Proč jsem si ho nevylepšil hned? Do it, motherfucker. Jo jasný, tohle je zamknutý, protože potřebuji gunpowder! Dobrá, všecko stačí samozřejmě vylepšit můžu, protože na to nepotřebuji gunpowder, co je tohle to vůbec? To je jako ammo kapacity? Jo, to je ammo kapacity. Vylepšíme si... Ne, tohle je ammo kapacity, takže to je reload speed tohle. Aha. Ammo kapacity vylepším na dvakrát, ne, už nemůžu víc, takže vylepším i damage, která je už tak velká, že už to ani není pravda moc. A tohle všechno potřebuji gunpowder. Dobrý, tenhle look. A vidím to tak, že mám všechny nejlepší věci, co mám. A skilly. Na kolik máme skill pointu? 4. Valon Branch user up to kill an enemy and hide course in canopy. Takže jako je nikdo neuvidí, jo? To by byla jako sranda docela. Ale možná... Radši vylepším je tohle, že můžeme nacházet ty vylepšené... věci v těch... u těch merchantů. To se, jo, to je tahle věc. To ne, ne, protože to není přímo ten co byl... v traileru. To není přímo von, ale... vypadá to podobně hodně. Kdo viděl trailer, tak ví, o čem mluvím, jako. Tohle není ono. Tohle vypadá jinak. Still standing after centuries of earthquakes and storms. Ne, asi že? Jaká to náhoda, ty kopos, že to furt ještě žije. Dobré, jako dolů fakt spadnou nechceš, no. Takže kolikrát spadne, budem to počítat. Nebo radši ne. Kolikrát spadnu, jsem chtěl říct samozřejmě. Vypadá nebudu to. Tamhle vpravo, kam jsem přesně nešel. My dumb head. My dumb head jsem chtěl říct. Takže zpátky. Kdyby dal real checkpoint, tak bych byl určitě nahoře. Rychlejc. Ale to by bylo trapné. Tak jo. Have to climb down.
Ne, ty nepotřebuješ klavnou dál, ty potřebuješ jít tudy. No prdol, já mám dost, ty vole. Prostě ani jsem ještě... Musíš find where to start the machinery. Might be a ladder if it was the right way up. Aha, nebo třeba půjdeš rovně a přestaň sekat, ty podvora, že nebudeš tak přijelý. Má já ti prodám, ty vole. Prodám tenhle účet, ty vole, a já si s tebou hraje, kdo chce, ty vole. Už ti už nikdy nic nekoupím. Tak. Okay. Tohle ne. Takhle to nepůjde. Vypadá, že musím jít týma. Tady vpravo. Ježiš, já musím ještě níž, to si snad až srandy. Tady se budu houpat. Zase vpravo. Tahle hra nefunguje totiž na levou stranu, tady funguje jenom prava. Aha, a tohle připevníme sem a tím to celý roztočíme. This looks promising. Nice. Magnificent. Díky, že jsi to nechala projet přímo před ksichtem jako. Musela ses prostě kochat, že? Krávo, ty tma. Oh, to bylo close. Drž se. Okay. Dobré. Got it. Sakra. Dobré, času máme dost. Vlastně vypadá to, že bude muset bydlit. Ona není to tak zase tak pomalý, takže. Can't climb this one yet. Tady to teď musíme roztočit samozřejmě, protože nemůžeme to udělat jednoduše. More sails. Tady to se teď rozjede, doufám. Ne. No to snadné to bylo. Je taká náhoda, že to tu je všechno přesně tak moc v celku, jak to potřebujeme v celku mít. Můžeš přelézt? Dobré, ty vole, už jsem se lek, že nemá zůstanu tady stát, protože ona není schopna to přelézt. Jo, tady to se točit ani nebude, to nevypadá, takže... Jdem nahoru, hezky. Need to find a way outside. Outside, já to třeba zničit tu zeď nějak nejdřív. A to budu potřebovat plechovky zase, co by bylo. Jo, no tady najdu, určitě tady najdu plechovky. Oh, shit! Jo, to jsem přehlídl lehce. To bych jako měl máknout, no. That was close. To bylo, no. Pamatuješ si sekundu zpátky, jak ti to rozjebalo? Have to access the central pillar. This might work. Damn, the lever is too worn to hold the door. Yeah, jasně, chápu. Yes, that'll hold. Tak, máme tohle, teď roztočíme tohle. There. Good. The ladder should turn now.
A už se to točí, baby. Žen přijít na to. Oh! Dobré. Dobré. Já jsem tak slabý. Boha jeho. To se není ani pravda, jak moc slabý jsem v týhle hře. Vážně jsem právě udělal to znovu. Tak jo, času máme dost. Tam to úplně rozbůral, ale prostě úplně na maněru. Teď už zkuším si... O, můj bože. To nasere. Got to find another way up. Teď ji vidím přímo. Tady přímo přede mnou je. O, ale tak. Moment, to je kravina, něco dělám špatně. Jo, já už vím, já už asi vím. Já potřebuji na tamhle to místo nejdříve dojít, podle mě. Tohle vylez můžu. A jak teď? Jo, už to vidím. No, tak počkej, nechápu, jako co mě zabilo. Jo, tady to vlastně není, jasný, já jsem tyč idiot. Proto mě to zabilo, vole, protože jsem se neměl čeho chytit, jak genius. Dobré. Tohle to až, říkám, tohle na nejtěžší obtížnost bude tak velká sranda doma, že to budu prostě breče doma je budu. Ti říkám, tyhle. Už tak strašně, tipne to bude. Nikde nevím, co to mám říct už, tyhle. Že, prostě puzzle, hej no. Jako kdo na tomhle neskápe ani jednou, tak je jako drsnej. Protože tohle je ovšem, to je o čase, ty vole. O tom, že musíte vidět, kudy musíte jít. Je to prostě těžké jak hovar. Pane bože, co je tohleto? Méně... Vidíte to, co musím udělat? Jo? Tohle je fakt psycho. Oh, ale mám to. Teď zase přelezu semhle. Tady už si můžu i postavit. A změna prostřed. Super, jsem asasín. Hurricane, face to face in a temple built in your honor. Počkej, ale co teď? Jo. Dobré. A teď, otázka. Mám to slide? Jo, mám to slide. Ježiš, já jsem svíč. Careful. Že careful. LOL, a co jiného chceš jako dělat? Shit, shit! Dobré. Stay alive. Dobré. Můžeš, prosím, prosím! Běž, ale! Ty vole. Prostě nemůže to být lehký. Jonah, I'm past the Eagle Trial. I must be close to the Hidden City. Guess what? Jonah je mrtvej. Teď už vážně. A ona zase to neslyší, ty vole. Zase tam někde s Abby už asi je na rande konečně, ty vole. Ty vole, jestli dva na konci neskončí spolu, tak je to strašná romantická komedie tohleto. Nikdo mi nemůže rozmluvit, že to je romantická komedie. Haititi flourishes under. Mě zajímá collection. Máme hotovou White Queen, což vlastně bylo jasný. Blížíme se k Anon Expedition rychle hodně. Tohle se mi líbí vlastně. Vlastně, že to tady je. Within lies Rally Rimmel, friend, 1925. There's a little more. Beware, traps ahead. Vlastně, že nacházíte tyhle ty itemy a prostě to je do té kolekce, to se mi hodně líbí. To
to je hodně pěkný. Vlastně máte tu přímo ty journaly, že jo, a také věci, to je hodně pěkný. To to pak tu máte přímo nějaké části jenom s muralama, prostě je to třeba to Pantheon of God. Tady máte fotky zase. Tak, prostě tady jsou i notebook, což je vlastně se doplňuje v průběhu story. A tak, to je hodně cool prostě. Co mi líbí, tady to je to hodně dobře rozdělené. Je to jednodušší rozhodně. Přijde mi to lepší jak předtím. Díky těm obrázkům asi a kvůli těm procentům. I když to bylo v minulých díle, tak to mi to přijde mnohem lepší. Nepotřeba jsem ani dávat tu šipu. Ale prostě... Musí prostě vždycky dát tu šipu. Prostě drsný to je strašně. Tamhle se jde zpátky. Jo. To jako si mi říct, že si budem vracet? To mi ani neříkej ze strany, ty vole. Já zpátky nelezu. Tam musí být, na konci podle mě tam přijde Trinity nebo něco a odtáhnou nás. To by byla prostě klasická, ty vole, část prostě, kdy nás odsud, když nás odvedou od nějakého objektivu prostě. Prostě nás, rozbijou nám hůl a že teď jdeš s náma a potom se zase objevíme zpátky ve vesnici, protože takhle to funguje ve hrách. Dobrá, takže tohle je jasná cesta dál, což znamená, že tohle je cesta k něčemu. A nebo je to cesta zpátky. Já se fakt nemám rád. Já bych měl přestat myslet moc chytře, ty vole, protože mě to zabíjí. Už asi třikrát jsem skapal, protože jsem myslel, že někde něco je a pak jsem si říkal, že není a zablo mě to. Dobré, a co? Jak se ke mně v tuhle chvíli ještě vůbec může Jonah dostat? Tohle, to ne. Jonah? The view up here is amazing. The hidden city must be near. A to jako přišla na to, že... Laura, I made it through. I'm entering a cavern. Jonah? Teď říkal, že jde do jeskyně, vole. Došlo ti to už? Tak jo, vidím tu resursy, vidím tu oheň a hlavně ty vole, tahle věc, no ty vole. Já to jen viděl a hned mi to bylo úplně jasné, ty vole. My budem skákat zase jak najebaní přes to všechno. Se jako posmějím všetci, no. To jsem úplně nechtěl. I don't have enough space for that. Ale... Já tam ještě nechci jít, ty kráso! Jdem gohní nejdříve. Kouknu, jestli mám něco za jeden skill point a typu, že asi ne, spíše. OK. Tohle ne, tohle chci. Ten Venom se může hodit. Na ty šípy hlavně, ty poison šípy, s tím je velká sranda na rozdíl, dobře, díky Google. Těší mě, že mi informuješ o tom, že mi přišel e-mail, je to strašně hezký od tebe, ale jdi do prdele. Jo, vyrobit nic nemůžu. Jo, žádný výkřičník, takže nemůžu nic vyrobit, dames. Dobré, jdeme jumpovat, nějaký ten parkour. Tohle bude tak špatný, pane bože. Hell yeah. That's what I'm talking about. Oh shoot! Já myslím, že to doskočí a ona prej. Ne, musíš hodit lano, tak já hodím lano. Ty vole, les. Jsi pomala, jsi tlustá. Já jsem moc careful, ty vole, když si to přeparkuroval napadá, aby skápal po prvním jumpu, hrabeti. Tohle je lado. Oh shit! Can't stay here. You don't say. Tohle je nereálný, Laro. Víš, jak drsná se, že to vůbec děláš? Ty vole! Proč tam bylo zpomalení? Proč tam bylo zpomalení? Toto jako nikdo nezvládne? To bylo easy. Jsem čekal, že spadnu tak 4x minimálně. Vole.
Vážně, díky, že mě konečně učíte, jak mám skákat šípky. Tohle byl Hive Dive, jo? Tohle. Hele, zlato. Ne, počkejte, možná Jade. Nevím, co to... je to zlato. Každopádně to chci, to pak můžu prodat. Už co nejdřív musím zajít k tomu obchodníkovi, protože za chvíli to zlata budu mít moc a nechci se vracet kvůli zlata na místa. Takže tady mám misi High Diving. Tohle vypadá na Jade. Jo, to je Jade. Tyve, Jade, kámo, vypadá strašně pěkně, ty vole, v té vodě, to si až srandu. To je nádherný. Ty vole, jsou i XPčka za tyhle truhličky, malá, to je cool. To si nikde nevším. Tyhle lokaci ani není žádný loot mi přijde. Tyve, tady jsou vlci. Tady jsou lamy? Wait a minute. A jo, my jsme v celé jedné lokaci. Jo, totiž tady bude to město celý, aj, no jo, vole. Já jsem dames. Tak to jo, vidím tady jako, dobré. Takže co bude bojovat proti nám teď? The Hidden City vypadá trochu jinak, blbě, no. Jonah, I may have found it. The Hidden City. I'm gonna look for the serpent with a silver eye. I don't have enough space for that. Vážně? You sure about that one? Impossible. I can't carry anymore. Tady to vypadá jako do zničeně. Rope ax cendry, jo. Přesně to jsem. Impossible. I can't carry any. Před náma je krypta. A vlci. Takže tam jdem, protože potřebuji kůži. Chci vědět, jak je silný ten deagle. Na, půjče. Počkej, to nefunguje takhle. To jsou lišky? Dají. Jo! Get up! You're dead. Oh, shoot! Šedá svině. Rolling. Oh, shit, kolik máš HP, kámo. Brave Pentakill. Ale. Nikdo z vás odsud neutečí živej. Rare hide, jo. Takže vše... Oh, já jsem jí dostal 6? Čo ti pere, 6, jo? Hej, nice, je tu archivářská mapa. Teda, archivář... Já jsem chtěl říct baťůžek, že tu je, ne? Archivářská mapa, ty ve, kde jsem za archivářskou mapu? Každopádně Deagle je silnej. Ne tak silnej, ale je silnej. A to bylo rare animal, takže jako se nedím, že dostal 3 rány a neskapal, hej? Nebo 2, teď nevím. OK, takže tady bude krypta. Tady jsem nechal kešku a v té kryptě bude keška a potom u objektivu bude keška, dobré. Tady je zlato. Přesně, už nemám místo prostě na zlato. Ty vole. To mě sere, se budu muset vrátit. A hned v kempu jdu prodat všecko úplně co mám, jak budu moc, ty vole. Bo jinak budu nasranej. Dneska určitě dojdem do toho města, jako to je jasný. Já to nebudu, já to prostě neukončím, dokud nedojdem do toho města dneska. Ještě to se stříhám, ale za chvíli bychom tam už měli být, takže budu mít cajku. Ne, tam to vypadá, že tam něco je. Nejen to vypadá, že tam něco je. Jo, to je smart, ale jakože, když tu vidím dům, tak je to jasný dům. Z další zlato, ty vole. Tam nahoře něco bude, tam je myslím ta krypta. Vypadá to tak, že? Jo, to je ta krypta. Papoušci, nezájem, jsem do toho města. Já jsem nevzal tu kešku. Už já jsem takový kretek. Lama! Tak ne, no.
Ten si se pak budu muset vrátit kvůli té zdi hlavně. Tyba, už mi mají šedě z toho. Hello? Jo? Nějak, paní? Co tam tak hučíte? Nevadí, když si půjčím vaši kůži? Ne? Díky. Who's there? Who's there? Who goes by name? Who's there? Hey, guess what? Další zlato. To už je 15 zlat, co jsem přešel. Nice. Ne, počkej, tak to nesplňuje. Jak se říká zlato? Já jsem tady nahoru skákal, když tu nic není. Oh. Tak to neber. Tak jo, kdo to tady byl? Jsem kousek od toho objektivu. Tady nahoře někdo bude. A někdo tu je a mluví normálně. Co to, kdo to? Hello? I can help you. Get back! You don't belong here! Listen, I know it hurts, but... Mau putul! Trinity. Thank you. Puede! Puede! Who are you? What's your purpose here? I'm a researcher. Lara Croft. They'll be back. We must find safety. Bring her. You're not only my son, you're my heir. You must not court unnecessary danger. Had you not been there, would this woman have found us? I'm glad you're safe. If you're not with the cult, how did you find this place? I followed a map from a temple. I was expecting ruins, not you or any of this. The cult, why did they attack your son? I recognize their insignia. I know them as Trinity. I'm trying to stop them. Stop them from doing what? They're looking for an artifact. Some sort of box connected to a moon goddess. Why do you want it? To steal it? Sell it? No. I just can't let Trinity, the cult, get to it first. They're too dangerous. Why? What have they done to you? They killed my father. Can I show you something? Do you know what this is? This is Paititi. You're already here. Paititi.
The hidden city. But what's this eye? That is a place of death and sacrifice. And you think your artifact is there? Yes. None who has gone has ever returned. I'd be willing to try. You would risk it simply to stop the cult? Yes. Bring him in. Jonah! Are you okay? Do you know this man? He's my best friend. Abby. She's fine. Who else is looking for you? There's no one else. I believe we're seeking the same thing. We will bring you to the serpent with the silver eye, but we'll keep your friend here. You won't get very far if you're lying, and he will not be comfortable. You don't need to do that. It's fine. I'll stay. Itzli, get this woman some clothes. Would you? Keep him company. I'll be back as soon as I can. All right. Pretty nice place. Quiet. This is incredible. I don't know your name. I apologize. As the rebel leader, I have to be careful. I am the rightful queen, Unuratu. Itzli, you still owe me a scouting report. Yes, ma'am. There was one thing this morning. Yes? Look around if you wish. I will be in the market across the river when you're ready to... Gen juntul minic. Genul lui sale cumva. Ai, champal. Ei, jsme v partii. A mají Jonaha, protože nám nevěří úplně moc. Kurma se krašla ta ženská. Jo, rap, můžu to přeložit? This describes something nearby. A lone sentry stands guard over me and his harvest. Tak jo, dáma, pánové, jako vždycky, pro dnešek to končíme už zase, protože jsme v PyTT. Příště je to úplně jednoduchý. Za prvé zjistíme, co je ten monolit, to je první věc. A druhá, že dojdeme sem a projdeme samozřejmě to město, že jo, proskoumáme co nejvíc, zkusíme najít to merchanta určitě. A prodáme všechny goods, to máme, nakoupit samozřejmě něco. A potom se jde sem na hlavní objektiv. I když na tím přemýšlím, tak to asi udělám za kamerou spíše. 42 dokumentů. 23 muralů. 3 hrobky tu jsou. OK. 6 kešek, dobré, tak to bude pěkně slabý. A 11 debilních campfire. Ty vole. Jo, tady už je vlastně to Hidden City, tady už to začíná. Trials of Eagle. Kwakiaku. Aha, tady jsem nechal kešku. Měl jsem přečet. Tady jsem toho nechal nejvíc v Krakjaku. No, není tu toho tak moc, už jen pár věcí. Hlavně v kryptě jsem asi nějaké murály najdu ještě. No, to je jedno. Takže pro dnešek to bylo všechno, pánové, děkám za sledování a příště teda se uvidíme už asi typu tím pádem před tím hlavním úkolem, někde tady v této oblasti. A půjdeme rovnou pokračovat. Já si za kamerou projdu celé město, splním nějaké kravinky, co tu najdu. Když tak vezmu side mise. A pak budeme pokračovat. Takže jo, děkuji za sledování a u dalšího dílu zatím čus.